na mě to vlastně působí strašně definitivně, vlastně jako konečno a nenávratnost těch věcí, že v tom je strašný jako smutek. Já předpokládám, že to vychází i z nějakých náboženských atributů. Určitě bych tady rozpoznala některé jako prvky. Vlastně nedokážu říct, jestli autor ty místa našel náhodou, nebo jestli to takhle bylo koncipovaný a stavěný. Samozřejmě tady ta skrvavená postel je jako nejbrutálnější jako a nejsmutnější a nejdefinitivnější. Ale největší smutek je ve mně nějakým způsobem v té židli, kterou někdo opustil a nechal jí před tím křížem. Ale vlastně každý ten obraz sobě má nějaký strašně jako výrazný prvek, který v sobě obsahuje smutek. Já myslím, že ty fotky na mě působily naprosto správně, tak jak by asi autor měl chtít, nebo protože ta emoce, kterou to na mě přineslo, ta konečnost a ten nekonečný smutek je v tom koncentračním táboře podle mě obsažena navždycky, protože to, co se tam dělo, bylo tak strašný a tak neodčinitelný, že ten pocit můj je naprosto správně. Asi jsem měla odhadnout, že to je koncentrační tábor, ale upřímně mě to nenapadlo, nenapadla mě ta brutalita toho. Já bych asi jako na takovém místě nefotila, nevytvořila soubor, je to trošku jako jinak, než přemýšlím já o té citovosti a vizualitě, estetice a dávání těch věcí dohromady, ale určitě ty věci jsou silný a skvělý, protože na mě opravdu zafungovaly přesně tím pocitem, který jsem si z toho měla vzít, aniž bych věděla, co tam je.